Amerických zákonů my máme jako pokonři letos plnoletost, protože my letos slavíme 21 let a děkujeme. A my jsme původně si to chtěli oslavit tak jako privátně, ale pak jsme nakonec podlehli tlaku a řekli jsme, že to oslavíme s fanouškama, takže kdybyste neměli co dělat, tak v listopadu 26. budeme mít velký koncert v Praze, pak máme jedno Brno, jedno Ostravu. Ty jsi možná měl s panem starostou Prosecco. Je to 28. listopadu. Tak pardon, vidíte, 28. 26. jsme v Tokiu. Tak, a je to vyprodaný už, jo, mimochodem, že to někdo neví. Takže kdybyste měli chuť, tak budeme rádi, když to s náma přijete oslavit. To nebude koncert, to bude velký nejdán, ale mluvím o tom, protože když dáváme dohromady písničky, které by tam měly zaznít, tak máme honičku, protože nejradi opouštíme některé věci, ale padla, co přijde, teď tam bude určitě, protože to je legenda. A my už léta říkáme, že řidič, který aspoň jednou neřídil Felici, přátelé, neví, co je mít v ruce pořádnou káru. I dneska jsme přijeli Felici. Pravda, má kastry z Lamborghini, ale ten vícek je stejný, protože po obal nejde. Takže přátelé, je tady legenda, je tady Felicie, pojďte si hrát s náma. Protože to je náš srdečný kus.